Zdary, tady je opět Sifon, momentálně se nacházíme před mojí prodejnou v Plzni NHL Cars, Dolevická 32, bude půl šestý a už vzhledem k záběru z auta asi tušíte, co bude následovat, obchod jsem zavřel před chvílí, protože mám do pěti a vyrazíme na poslední neprobádané místo v Plzni, kde jsem ještě nescháněl kartičky a to je Globus, ve směru teda, je to na okraji města, ve směru na Karlovy Vary. Tak jdeme na to. Jedinou nevýhodou je, že musíme projet v podstatě celé město, což v době špičky není úplně ideální. No, Plzeň není velký město, ale jako vesnice zase úplně to taky není. A ten Globus je úplně na druhé straně, v podstatě na konci města z druhé strany, než já vždycky jezdím. A já se to přiznám k tomu, že za posledních 10 let jsem tam nebyl v tom Globusu. Já tam jako já nevyhledávám obchodní centra, nemám proč bych tam jezdil, teď tam jedu z jediného důvodu, protože tam prodávají prej krabičky na svačinu, co si pro malýho s mistrem Jodou, s tím malinkým, s obrázkem, tak mu ji tam jedu koupit a při té příležitosti tam prej taky mají mít turbo a taxi ty plechovky, jak jsem teď začal sbírat, no takže to jsou dva důvody, proč teda jsem se rozhodl, že tam zajedu, jinak bych tam asi nejel, nemám k tomu jediný důvod. No ale musím teda říct, že to není tak strašný, v podstatě za nějakých 8 minutek dá se říct, jsem projel, nebo teď už jsem v druhé části města nahoře, že jsem projel skoro celé město skrz na skrz a je tady úplně mrtvo teda. To jsem ani nečekal, to jsem příjemně překvapený. Tak je půl šestý, čekal jsem nějakou špičku dopravní a ono nic, tak buď už je po té špičce, anebo prostě to není už takový, jako to bývalo. Takže docela fajn. Jsme úplně na okraji Plzně, tady je poslední kruháč, kdybychom jeli rovně, tak tam už není vůbec nic až Karlovy Vary. Mezi tím není vůbec nic, co by stálo za zmínku. Tak nějak většího. A tady po pravé straně Globus. Ty západní Čechy jsou trošku specifický, tady je v podstatě jediný velký město Plzeň. A úplně tady chybí. Úplně tady chybí takový středně velký město, jako je třeba Beroun, nebo takhle. Já když jsem byl na té Moravě za tím Tomem z Czech Cards, tak jsem koukal, že prostě tam je každá druhá vesnice. Tady jsem uměl dát přednost, no nic. Každá druhá vesnice je pomalu větší než tady některé města, jo. Takže tady fakt je to takový zajímavý, to osídlení. Je tady jedno velké město a potom nic, jenom malý městečka a vesnice. No, hejte se, jsme tady, uvidíme, co tam najdem. Ty vole, mazec. Ty krása. Hoši vole, tak sem už nejezdíte, já už jsem to všechno vykoupil totiž. Ty pičo, tu účtenku vole nevím, kde mám. Takže masakr, teď nevím, kde mám účtenku, ale ve finále to nebylo až tak drahý a sehnal jsem tam, vzal jsem tři velké plechovky, každá je jiná, jedna, druhá, třetí, v tom by měly být v každé dvě, ne čtyři limitované karty dokonce. Pak jsem tam vzal jednu tu malou, tam jsou dvě limitky. Pak jsem vzal tady ty dva prcky, to je každý jedna limitka. A pak jsem vzal dva ty multipeky zelený, který jediný jsem neměl. Měl jsem ty ostatní barvy, ty zelený jsem neměl. Tady je mají. Takže kdyby to měl shrnout masakr, sice jiný věci tam nemají sběratelský, měl jsem tam akorát samolepky mimoňu. Ale teda ta Formule 1, to je mazec. To je teda nejlepší místo v Plzni, kde se to dá sehnat v podstatě. Vím, že další 10 let zase do toho Globusu nepojedu, protože to je obrovský krám, úplně strašný, já tohle nesnáším, ale děkuju Martinovi za tip, kde sehnat právě tyhle plechovky, protože tady v Plzni nikde jinde sehnání nejsou, takže paráda v tomhle. Nechal jsem tam dohromady možná 1700 a vím, že tím teda moje kupování turbo a tak skončí, protože už mám velkou část toho setu, nebo hodně kartiček, s tím si to snad doplním a zbytek se snad povyměňuje. Uvidíme, občas možná sem tam nějaký balíček, když půjdu do Teska. Každopádně ten výlet do toho Globusu se vyplatil, tak zase možná za další 10 let, že se sem vypravím.
No a teď už nás čeká ta nejpříjemnější část, všechno to porozbalovat, je to teda mazec takhle, mít to hezky pohromadě. Začneme asi těma multipekama, ale úplně na úvod bych se mohl ještě, na úvod toho rozbalování bych se mohl pochlubit za tím, co se mi teda podařilo. Je tady málo místa, to je není jako v krámu. Tady jsem u malého pokoji. Co se mi zatím podařilo pozbírat, tady mám takhle to album, tady jsem si vyjel checklisty, no a začal jsem sbírat ten set. Vychází to ten základní set, už se mi to docela začíná plnit to album, vychází to na 361 karet, což je takový trošku nešťastný, protože tady na konci tohle je 359, 360, takže 361 vychází akorát na novou stránku, je to takový blbý, mohli udělat 360, mohlo to končit tady, ale nevadí, protože já pojedu dál. Samozřejmě budu si tam spát ty limitky a paralelky, který mám tady zatím strčený v téhle superovej krabičce. Podle mě tohle jsou nejlepší krabičky na přenos karet, jsou naskleněný na fanshop.cz, ty naleznete, a samozřejmě i na nhlcard.cz. A tady už mám teda za první duplikáty, tady mám ty různý inzerty, pak tady mám ty růžové paralelky, ty bych si chtěl pozbírat všechny. No a tady už mám potom kartičky, které jsou teda, tohle už jsou duplikáty. Tohle všechno, myslím si, že po dnešku budu mít další duplikáty. Jak říkám, asi to byl můj poslední nákup, uvidíme. A pokud se mi podaří většina toho setu už konečně rozkládat, tak bych začal spíš to řešit formou vyměňování. Vyšlo mi to, jak už jsem říkal, nějakých, já nevím, 1700 korun. Což je zhruba jako, já už začnu rozdělávat, zhruba jako, dejme tomu, prodávám Panini, tak kdybych to srovnal s Panini, asi jako box té Premier League. Ne, ovšem 50 balíčků teda v celém tom boxu, tady to cenově moc dobře nevychází, jenomže víte, co je problém v tom, že právě ono to nevychází ani dobře, když si koupíte klasické balíčky, tak to vychází líp než ty plechovky, jenomže problém je v tom, že právě některé ty limitky a inzerty jsou pouze v těch plechovkách, takže není jiná šance, jak se tím dostat. Takže jsem si je koupil. Tak, první multipack, máme tady jumbo kartu Pierre Gasly. Ty bych chtěl taky pozbírat všechny, to zase nebude tak složitý. Tady máme balíček s limitkama, já začnu těma klasickýma nejdřív. Vemu to šupem, protože už jsem rozbaloval na několik videí ty kartičky a myslím si, že není co si představovat, řadu z nich už mám, takže to vemu nějak v rychlosti, nebudu se nad tím zastavovat. Andreas Seidel, tým Principal. Valtteri Bottas, Armstrong, tady je Vettel Formule. Alonso Formule, Pierre Gasly, Verstappen, Superstar Hamilton, to už mám, takže to bude taky na výměnu, myslím si. Tudle už taky mám Verstappen. A tady je Superstar, to je první paralelka Super Zhou Guanyu, jestli to čtu správně. S tím jediným jestli mám trošku problém ho vyslovovat. Tak paráda, budu si dávat stranou ty paralelky. Tak, druhý balíček. Prvního multipeku. Hamilton, Idol, to nevím, jestli mám. Pak je tady Latifi Superstar a Lance Stroll Formule. Lando Norris, Carlos Sainz. Zase Principal, Lance Stroll. Tady je Formule. Dvojička Hamilton Russell a Sergio Perez Formula. Jinak zatím asi nejcennější kartu, co si myslím, že mám, nebo měl jsem, protože se mi stala menší nehoda, tak byla ta růžová paralelka Hamiltona. Bohužel, včera jsem to měl položený na stole a běhal kolem samozřejmě malej, ten menší, který musel 2,5 roku, no a měl jsem tam asi, helejte se, možná 150 karet a různých věcí na tom karet, na tom stole položený. Jediný, co on vzal do ruky, prostě z těch všech karet byla zrovna ta růžová paralelka Hamiltona a takhle ji začal muchlat, no, takže já se jim porovnal, jako, no, vypadá příšerně, no, ani vám ji nebudu ukazovat, asi. Tak, a teď si dáme ten balíček.
s těma limitkama, na to jsem teda zvědavej. Že by byla tady, šup, ne, to je normální. Hero Alonso, Hamilton Speedster, Fittipaldi, tak to bude tady. To bude tady Gold a to je Hamilton na Gold, tak dobrý. Tak si myslím, že mi to trošku vynahradilo ten včerejší útok malýho na ty karty, takže to si taky dám bokem. Teď nevím, kam jsem si dal ty ostatní, nebo to jsou všechny asi, jo. Jo. Takže první multipack je za náma, jdeme hned na druhý. Já bych se ještě mohl vzít kruce slídy. Já vám ukážu toho Hamiltona schválně, jo. On teda na první pohled to nevypadá tak drasticky. Kde je? Tady, jo. Tady ještě vidět, jak to muchlo. Ono to nevypadá, když se podíváte ze záru. Tady je to vidět, že to je prostě vohlý a i ty, no. Nic, no. Tak, dobrý, ale to si teďka uklidím. Ať v tom nemám bordel. Tohle je taky zajímavé, některé ty krabičky tam mají suchý zip a některé ne, nevím, prostě to, nevím, takže v popisu to není, ale pokud byste si ji objednali, stojí to, já nevím, 49 korun, ty krabičky jsou tam různý motivy, tak pokud byste si je objednali, tak uvidíte, no, buď vám přijde se sucháčem nebo bez sucháče. Tak. Zastýdováno. Dobrá, jdeme na druhý multipack. Tak zase tam bude jedna jumbo karta. Kdo tam je? Pierre Gasly, to už si myslím, že mám, nevím teď. Jo, teď jsem ho měl v tom prvním, tak to je docela smůla. Já jsem nekoukal, ale to se nedá nic dělat, ono je to vidět, kdybyste si s tím pohráli trošku, tak to vidíte už zabalený, co je tam za jumbo kartu. Tak zase rozděláme ty dva balíčky po 10. Tak co tady je a není. Norris Ricciardo, Team Duo, Hero Leclerc, pak je tady Billy Kapsi. Krik, nevím, jak se to čte popravdě. Vettel, Esteban Ocon formule, zase tady je Mercedes formule. Live action, Verstappen, Yuki Tsunoda. Tady máme ty stříbrný, ale oni jsou to taky vlastně basicy. Ocon a superstar Lance Stroll. Druhý balíček. Takhle, Mick Schumacher, George Russell, superstar, Hero Bottas, Carlos Sainz, Mick Schumacher, formule, Team Trio, Leclerc, Crawford a Berman. Pak je tady Ocon, Hamilton, formule, Verstappen, Trackmaster a tady je zase formule. Takže tady jsme neměli žádnou růžovou paralelku. Uvidíme, co nám přinese balíček Limited Edition Card Insight. Jinak musím říct, je to strašně návykový ty formule. Opravdu dlouho mi nic nechytlo tak jako tohle. Takhle naposled posedlej jsem byl snad tyjo, v 90. letech parkourskama a podobnýma sériema, jako jsem tímhle. Teda opravdu dlouho mi nic tak nebavilo jako tohle. Až se toho děsím. Sergio Perez, Speedster, Epic Moment Verstappen, Nicolas Latifi, pak je tady Team Trio, a tady bude ta limitka, bude to někdo z McLarenu, co tady je, tak takhle, Lando Norris a tady, zase Hamilton, tentokrát bronzový, tak mám gold, no, tak dneska se daří teda, tahám jedno Hamiltona za druhým. Dobrý.
Dáme ho zase do slidičky. Tak tomu říkám ostrý start, dva multipeky a na dvou limitkách asi to nejlepší jméno, který jsme tam mohli najít. Což je Hamilton. Ať si říká každý, kdo chce, co chce, nikdy, jako spoustě lidem vím, že je nesympatický, ale pro mě podstatný, že ta karta je cenná. Tak, teď si dáme asi tyhle dvě malý mrchy. V každé je 25 karet a jedna limitka. Stojí to 124 korun. Takže si myslím, že to tak jako odpovídá těm balíčkům, asi si počítám, že balíček stojí pade. Je v tom 10 karet, to znamená za kilo jich je 20 a tady jich je za 124 korun 26, tak to vychází možná ještě líp dokonce, než ty normální balíčky. Takže tady mám zase ten limitovaný a dva normální. No vychází to asi líp, protože tady, když jsme se brali ty dva za kilo, tak tím pádem tu ten nás vychází na 24 korun je v tom limitka, takže se to vyplatí to si kupovat. Asi tohle. Ale v Plzni to mají jenom v tom Globusu, jinde to zřejmě nemají. A tady už bude nějaká růžová, tak si ji necháme na konec. Zhou Guanyu, Off the Track. Tady Charles Leclerc, Mick Schumacher, Kevin Magnussen, Team Duo. Vettel Off the Track, Hero Russell, Sergio Perez, Tsunoda, to jsou formule, zase Hamilton, Star a tak. Tak tuhle kartičku určitě nemám. Yuki Tsunoda a Sebastian Vettel, tak tu zrovna si myslím, že už mám tuhle. Nevadí, hodím jí do slídy, tu už o paralelku, můžu ji s někým potom vyměnit. Myslím si, že ji mám. Nejsem si jistý. Řadovku mám určitě, ale jestli mám i tu růžovou, to nevím teďka. Byl bych rád, kdyby z toho všeho, co jsem nakoupil, jsem našel aspoň jednu tu zelenou, která je v limitu 500, anebo jsou tam ještě ty red, které jsou taky v limitu 500. O jedné jedničce ani nemluvím, to si myslím, že je nereálný, ale byl bych rád, no, kdybych našel aspoň jednu tu pětistovku. Tak. Ricardo, tady formule, co tady máme, Team Trio, Vettel, Lance Stroll, Team Duo, tady je Alonso, Valtteri Bottas, Max Verstappen, Off the Track, Pierre Gasly, Trackmaster, Star Attax, Carlos Sainz, to ho asi nemám, a Lando Norris, tu si myslím, že taky nemám, ale nevím, onak ten set je velký. Tak já už se v tom začínám ztrácet. Jdeme na ten limitovaný balíček, tam bude teda jedna limitka. Carlos Sainz formule, Lando Norris, tyhle tady jsou samý formule, Vettel, Esteban Ocon, Off the Track, pak je tady Sergio Perez a na závěr bude ta limitka, kdo tam je, šup, Carlos Sainz, Diamond, super, toho určitě taky nemám ještě. No, tak za mě zatím spokojenost, dvakrát Hamilton, na limitce jednou Carlos Sainz, to si myslím, že je fajn. Tak. Jdeme na druhou mršku malou. Tak, co tady bude? Hero, Zhou Guanyu, Team Duo, Vettel and Stroll, to si myslím, že jsme dneska už zrovna jednou vytáhli, Mick Schumacher, Hero, George Russell, Alonso, Verstappen, Tsunoda, a hele, tady zase Hamilton, to už taky si myslím, že jsme jednou vytáhli dneska. Verstappen a tady výborně růžová paralelka, logo Ferrari, to ještě určitě nemám, já nemám ani jedno logo růžový, tak mám první paralelku s logem
a hned tu velmi známou značku Ferrari. Dneska, když jsem se vracel z Plzně domů, tak za mnou jedno jelo zrovna. Tak. Druhý balíček, dalších 10 kartiček. Co tam bude? Daniel Ricciardo. Tady je Formule. Vettel, Team Trio. Nebudu je jmenovat, jedeme dál. Latifi, Alonso. Tady je Perez. Hero a Marino Sato. Teď je tady Superstar, Yuki Tsunoda. A Zhou Guanyu Formule Grand Prix Booster. Tak, jdeme na tu limitku. Co tam bude? Já si myslím, že za 24 korun, nebo kolik to vychází, takovýhle balíček, kde je garantovaná limitka v podstatě, tak je to dobrý. Tak to uděláme takhle. Daniel Ricciardo, Hero a Liam Lawson. Lance Stroll, tady je Valtteri Bottas, Pierre Gasly a teď ta limitka, gold je to George Russell. Nádhera, nádhera. Taky poputuje do slídy. No. Takže kdybych to shrnul, dva multipeky a dva ty malý blástříky, nebo jak to nazvat, tak máme 4 limitky, což odpovídá v každém jedna, a z toho dvakrát Hamilton, takže super, jednou Carlos Sainz, jednou George Russell, no a pak máme tedy 3 paralelky růžový, tady vidíte. Takže zatím tak nějak asi to splnilo moje očekávání. Teď se vrhneme na ty plechovky, začneme teda tou malou. Ta vychází na 199 korun, jinak já jsem tady prodejce Paliny oficiální, ale snažil jsem se tak nějak dohrabat k produktům Tops, protože jsem si říkal, že by bylo vhodný ten sortiment právě o takovýhle krásný věci rozšířit. Tady vidíte Burda International SRO, což je asi, co jsem pochopil, tedy výhradní dovozce Tops. Když jsem si našel jejich stránky, tak je to prostě... Oni tam mají časopisy a takové prostě věci, že úplně mě to znechutilo, že je vůbec kontaktovat, a slyšel jsem, že je to problém vůbec se k Topsu dostat. Ale nicméně s tím souvisí další věc. Psal jsem to na web, že podařilo se mi tedy navázat partnerství s jedním zahraničním distributorem Ultra Pro. Dneska jsme to konečně dojednali všechno. Mají tam obrovský sortiment, takže výhledově chystám se tam co nejdřív udělat objednávku. Doplnit příslušenství. Ono to nebyla sranda se s nima domluvit, oni jako, to je vyloženě opravdu origoš a nedávají velkou obchodní podmínky, jenom tak někomu, oni po mě chtěli fotku prodejny, já nevím, výpis obchodního rejstříku, odkazy na e-shopy, fotky vyloženě detailně z té prodejny a tak dál, takže zabralo to nějaký čas, než jsme se tam k tomu dopracovali. Ale mimochodem, já jsem dneska zjistil, když jsem si teda konečně dostal přihlašovací údaje k tomu B2B, jak se říká, business to business účtu, tak jsem zjistil, oni tam mají i produkty od Topsu, který nabízí velkou obchodně. Nemají tam teda všechny ty turbo, tak si zrovna tam nemají, ale mají tam třeba tu Ligu národů a samolepky tam měli, mač a taxi a tohle, takže dost možný je, nevím, teď to říct, že nechci, rozhodně ne tuto sezonu, ale dost možný je, že výhledově se dostanu i k produktům Tops za zajímavou cenu a budu je moc nabízet normálně k prodeji, k maloobchodnímu teda, no velkou obchod to nebude, to jsem schopný dělat Panini, ale Tops ne. Dobrý, to jsme odpočili, jdeme se na to podívat, jak se do toho leze, tyjo. Budeme tam mít teda 36 karet a 2 limitky. A ještě se do toho nějak dostat, to by bylo fajn, ty kráso. To je nějaký to, tyjo, zvohybaný, ne? Už. A hele. Tyjo, to je balíček, jak kdybych otvíral nějaký Upper Deck Premier třeba normálně, ty bláho, mazec. Akorát a nebudou ty tlustý karty. A tady máme ty limited edition zase karty. Ty by tam měly být 2. Krásná plechovčička jinak. Tu si asi i schovám, já je obvykle dávám malýmu na hraní, ale on už jich má tolik, že tuhle mu asi ty turbo a tak si mu nedám. Když už to sbírám, tak
A navíc včera dostal Hamilton na hraní nechtěně, tak musí být spokojený. Ale víte co, tak je mu 2,5 a nemůžete se na něj zlobit, že jo? A hlavně to byla moje chyba, já si to mohu hlídat jako rodič a hlavně jako sběratel. Lando Norris, Carlos Sainz, opět Lando Norris Hero, další Hero Sebastian Vettel, tým duo Schumacher Magnussen, Off the Track Vettel, tým Trio, Alatalo, Cowan a Malvestiti, duo Alonso Ocon, Alex Albon, Roy Nissany, tady je Hamilton, tady je Formule, tady je kdo, Speedster Pierre Gasly, Max Verstappen, Gasly, dobrý, už jsem chtěl říct dvě stejné karty, ale ona je každá trošku jiná, jedno je Speedster, jedno je Live Action, tak co je tady, tady jsou nějaký otočené kartičky, že by tam bylo něco zajímavého, asi ne, klasické řadovky, Verstappen, Gasly, Sergio Perez, Alonso, Albon, tady je Yavasa, Schumacher, tady je Team Trio, to nevyslovím, omlouvám se, Carlos Sainz, Lando Norris, Off the Track, Charles Leclerc, tak a tady jsou ty stříbrný, Sergio Perez, logo Williams Racing, Yuki Tsunoda, Nicolas Latifi a tady Mick Schumacher, idol na závěr. A toho zrovna už si myslím, že mám. Tak, to byly řadovky, v podstatě samý, a teď se podíváme na ten balíček. Limited Edition Card Inside, tam by měly být teda dvě, jestli jsem to čet správně. Na balíčku. Tak a my máme hned nahoře. Jsem chtěl udělat to trošku napínový, tak nevadí. Charles Leclerc na Silver a Sergio Perez Diamond. Projedeme zbytek. Max Verstappen. A to je... Vlastně tady jsou jenom inzerty. To jsou ty inzerty X, tedy označený. Tak to je super. Verstappen, Alonso, Alex Albon, X3 a X4, Dennis Hugger. Tak já to naházím do slík, myslím, že jich budu mít vůbec dost, ale asi jo. Musím si šetřit aspoň jednu slídu, až vytáhnu tu jedna jedničku Hamilton. Což asi tedy nehrozí, nalejme si čistého vína, ale aspoň až vytáhnu tu green v limitu 500. A já tam hodím i ty inzerty. Chtěl bych sem pozbírat aspoň kromě toho růžového paralelního setu nějaký kompletní set těch inzertů. Pak jsou tam ty jakoby podepsaný, když oni nejsou podepsaný úplně. Je to natištěný podpis, tak ty jsou v limitu 5, tak to se asi nepodaří, ale nějaký takový ty inzerty. No a zbývají nám tady poslední tři velké plechovky, jedna stojí 319 korun a v tom máme tedy 4 garantovaný ty limited edition cards. Každý by měl být jiný, každá ta plechovka je jiná, tak jdeme na to. Celkem tedy 62 karet, plus ty 4, takže 66 karet celkem. No, jsou pěkný ty plechovky. Celkově je to pěkný. Tak tady zase ten jumbo balíček a tady budou ty limitky. Tak. Udělám takhle. Tady máme takový zátiší. To je balík. Mazec. Pěkný štos.
No, bude co třídit. Lando Norris, Charles Leclerc, Formule, Valtteri Bottas, Lando Norris, opět Carlos Sainz, Lando Norris, se na to nějak opakuje ty jména. Mick Schumacher, konečně taky někdo jiný. Tady zase Team Trio, tak to už máme dneska asi po třetí. Jack Hughes, Vettel, Team Duo Schumacher Magnussen, Vettel, Fernando Alonso, Nicolas Latifi, Alonso, opět Formule, tady Hamilton, Epic Moment, Esteban Ocon, Latifi, teď mi tady spadnul někdo, nějaká Formule, čí to je, Pierre Gasly, tady je další Formule, Speedster Gasly, opět Verstappen Gasly, si to takhle otočíme. Live action Verstappen, Yuki Tsunoda live action, Verstappen, Tsunoda, jede to pořád okolo ty jména, Verstappen, Pierre Gasly, ten už to dlouho nebyl, Esteban Ocon, Hamilton, ale bude tam růžová, super, Alonso, Latifi, Tým Principál, tak toho jsme dlouho neměli. George Russell, Team Trio, Dennis Hugger, Mike Craig. Ten asi nedělá naproti drogovým, Mike Craig, když to si píše Crack. Kevin Magnussen, Team Trio, Cordier, Leclerc, Lando Norris, Carlos Sainz, Zhou Guanyu, Charles Leclerc, Ricardo, a teď tady máme superstar, Kevin Magnussen, Lando Norris, Max Verstappen, po delší době zase Pierre Gasly, Sebastian Vettel, tak to už mám víckrát, Carlos Sainz, a už se nám blíží ta růžová paralelka, tady je Lando Norris, Hamilton, a kdo bude na růžovej, Esteban Ocon, tak toho asi nemám. Idol, ne, tak to už mám po třetí snad, a Lando Norris. No, a teď nás čeká ten o poznání zajímavější balíček, který bude plný inzertů. No, plnej, bude jich tam 6. Jo, a jsou pěkně odrbaný. Zatím ty karty byly celkem v pohodě, co jsem kde kupoval. Občas se stalo, že byla nějaká dobrá, ale tady zrovna jsou teda hodně. Teda no. Tohle nějak blbě spadlo někde. No, nevadí. Jako já s tím nebudu kšeftovat, teda, když nepočítám přebytky, ty budu spíš vyměňovat, takže, ale je to škoda. George Russell, Gold. Další Gold, Valtteri Bottas. Třetí Gold, Pierre Gasly. To je právě ta nejvíc poškozená, ale no, tak do sbírky dobrá, že jo. Další gold, Nicolas Latifi, tak tady byly samý goldy, nebo že by byly tam opravdu jenom goldy v tomhle. Hall of Fame, Alonso a Vettel. Nevím, jak je to přesně, to bych našel v tom originálním checklistu, ale to se mi teď nechce hledat. Uvidíme, co bude v další plechovce. Když tak ono asi záleží právě na tom jednotném obalu, možná v jednej, že budou goldy, v jednej budou zase bronz, silver, nevím, uvidíme. Tak. Ale je to, no já nebudu mít dost lít, ty kráso, normálně, tak by se z toho picnul, jsem si měl ještě balení jedno, no, mě došli. Tady mám poslední. Takže na dvě plechovky já nemám slídy. No nevadí, já si myslím, že to přežijeme i bez nich. Možná, že tady ještě detail tím, že nejsem doma, že jsem doma nevybyl na krámu, tak doběhnu pro další balíček. No, tady bohužel nedoběhnu nikam, ale nevadí. Možná, že tady ještě někde nějaký najdu zahrabaný, když nemyslím si, že tady budu mít další rezervní slídy. Ale nevadí.
Plechovka číslo 2, ta je takhle krásná, modro, růžovo, fialovo, disco, barevná. Jdeme na ní. Nebo do ní. Tady je zase takový pakl obrovský. Tak to vem hopem. Bottas, Carlos Sainz, Lando Norris, Sainz, Bottas, Sainz. Něco novýho tam nemáte, kluci? Konečně. Magnussen. To je jak kdyby otvíral OFSka, ty kráso. Vettel, Daruvala, Formule, Schumacher, Team Trio, Hamilton, Alonso Ocon, Team Duo, Alex Albon, Nissany, Hamilton, Alonso, Latifi, Tsunoda, Sergio Perez, Sergio Perez, Sergio Perez, Pierre Gasly, Sergio Perez, tým principál. Tady nějak přeprézováno. Tsunoda, Verstappen, Formule, Verstappen, Tsunoda, Sergio Perez, Latifi, Alonso, Hamilton, Esteban Ocon, Latifi, Ocon, Vettel, Mick Schumacher. Zase jsme se tady rozjeli. Caldwell, konečně taky nějaká změna. Novalák. Je tady Lance Stroll. A tady je Kevin Magnussen po delší době. Lando Norris. Charles Leclerc, Valtteri Bottas, Charles Leclerc, Lando Norris, Carlos Sainz. A na těch stříbrných, čím jiným bychom to, nebo kým jiným bychom to neměli začít než Sergio Perez, Williams, Alfa Romero, Fernando Alonso, Verstappen, Yuki Tsunoda, Mick Schumacher, Dennis Hauger, Sergio Perez, samozřejmě na Idol a Nicolas Latifi. Slušný balík, paralelka nebyla. Tak uvidíme, co nám přinese ten inzertní balíček. Gold, Kevin Magnussen. Bohužel už nemám ty slídy. Pak je tady Gold logo Formule 2. Future Legends, Mick Schumacher a Lando Norris. Já si to tady ještě rozstřídím a zvlášť si budu dávat ty limitky. Gold, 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 Gold. Já můžu narvat ještě tak vlastně dvě do jedné slídy, takže v pohodě. A tohle to jsou ty... To je teda Limited Edition a tohle jsou ty X. Tady je limitka, limitka, limitka. Tohle dvě jsou X, takže to udělám jednoduše. Já to budu prostě cpát z druhé strany, protože já si to pak dám do té krabičky. A přece jenom bez té slídy by to v té krabičce, ty černý okraje, asi nedělalo úplně dobrotu. Já s tím teda nebudu nějak třást, ale přece jenom. A je to pro mě, ale víte co. Já jsem kdysi, když to vemu prostě pár let zpátky, tak jsem byl úplně, to je nějaký slepený. Pierre Gasly Gold, to nevím, jestli jsem říkal. Dřív jsem byl opravdu na tu kvalitu fakt pes, že jsem nechtěl mít ani trošinku odrbaný kartičky. No ale postupem času, když to jak šla dolů kvalita aprdeku, no tak já jsem slevil. Hodně jsem slevil z těch nároků, co jsem mýval. To je to nějaký slepený. George Russell. A momentálně už to tak tu kvalitu neřeším. Samozřejmě nepočítám prodej, jo. Když to jde na prodej, tak by to mělo být top, nebo tak nějak v rozumné kvalitě, řeknu PSA 8. Si myslím, jo, je na ten prodej tak nějak minimálně. Pokud je to v horší kvalitě, tak je vždycky určitě dobrý to tomu člověku říct, protože když si někdo něco kupuje, tak očekává, že jo, že to bude v odpovídající kvalitě. No, ale pro sebe už to neřeším. Tak jdeme na tu poslední plechovku, tak nám možná i vyjdou ty slídy nakonec.
Ta je zase jiná. I když cena je stejná, samozřejmě 319. No, tak jsem na to zvědav. Tak, nejdřív uděláme jumbo pack. Tak, zase to vezmeme šupem. Charles Leclerc, Lando Norris, Ricardo, Guan Yu, Sainz, Ricardo. Tady je tým principál z Ferrari, Schumacher, tým trio. Tyjo, to už je dneska podle mě tak po pátý, tato kartička. Jack Hughes, Vettel, Mick Schumacher, Kevin Magnussen, Vettel, tým trio, Hamilton, Russell, Alonso, Latifi, Alonso, Hamilton, Alonso Ocon, to už mám určitě tuhle kartičku, Albon, Tsunoda, Sergio Perez, tady nezvykle poprvý, předtím jsme ho měli asi 40krát, no tak už to začíná, Sergio Perez, jsem to zakřiknul, Pierre Gasly, Sergio Perez, výborně, Franz Tost, Franz Tost, principál. Sergio Perez, jasně. Vrschor. Sergio Perez. Ty vole, to snad ne. Verstappen, Bottas, Albon, Hamilton. Tak, Ocon, Hamilton, Blue Cups, Basio, to je ten, co ho nevyslovuju. Vettel, tady zase Steiner, tým principál, Lance Stroll, Armstrong, Vettel, Carlos Sainz, Zhou Guanyu, Charles Leclerc, Daniel Ricciardo po druhý, Zhou Guanyu, Valtteri Bottas, tady už jsou ty stříbrný, logo, druhý logo, třetí logo, Yuki Tsunoda, superstar, Zhou Guanyu, Esteban Ocon, tady Lance Stroll a na idolu Lando Norris a Hamilton, výborně. No, to jsme to vzali pěkně šupem, protože nám zbývá z celý tí rozbalovačky úplně poslední balíček, to teda uteklo strašně rychle. A je to strašná zábava, já už se těším, jak to teď začnu třídit a spát si to do toho alba. A uvidím, kolik mi toho pak bude chybět. A zase to takový trošku, dobrý, to je ještě dobrý. Tak, jdeme na to. Kevin Magnussen Gold. George Russell Gold. Nico Hülkenberg, opět Goldka. Pak zase logo Formule 2, takže už mám jedno na výměnu. Vyměním třeba za Hamilton na Gold. Hamilton máme, tady to jsou ty inzerty X. A Max Verstappen. Tak já to tam ještě nějak teda teďka zase nahážu, snad mi to vyjde. A ty slídy. Takže toho mám, ne, to je jiný. Nějak to vyjde. Když tak ještě to přiházím do ty krabičky. Každopádně já se pomalu začnu loučit. Myslím si, že jsem to tady rozdělal víc než dost. Opravdu, jak říkám, je to strašně chytlavý, strašně mě to vzalo ty formule. A jako dlouho už nic ne. Hele, tady ještě místo, tak tam hodím tu volbu. A uvidím, sice jsem říkal v úvodu tohohle pořadu, nebo to, že už asi na další nákup nevyrazím, ale já se znám a určitě ještě nějaký balíčky při nejbližší příležitosti, až půjdu do Teska někdy nakoupit, tak určitě při nejbližší příležitosti je tam vemu. Tak jo, za mě to je všechno, myslím si, že tady mám slušnou hromádku a bude co třídit, bude co vyměňovat, tak by to mělo, o tom by mělo to správný sběratelství být. Mějte se fajn a někdy příště zase čau.